a dámy, vítám vás u nového videa ze hry Planet. Hezká hra, ne? Ne, asi. Hezká hra asi ne, ale jo, je. Je to znáte, promiňte, že jsem všude už stavím nový a nový věci. Koho to nezajímá, jako tady ta hra série Planet Zoo a Planet Park, cíle na to, že možná z Planet Zoo nebo z Planet Park. A aspoň tady vám ukážu, co tady je nového. Tady jsem udělal nějaký spoustu, jo. To je hezký, ne? Ne. Jak se na to tváří ten hodípek? Jo, ale ještě tady potřeba pití a vodu, jo. To za chvíli udělám. A hezká ozdoba. Oni nejsou Vánoce, hej. Promiňte, ale nejsou Vánoce, nejsou Vánoce, to je jedno. A tady to jsem dělal, tak ukáž, jak to vypadá. Na poplití to není, je to zábavný spíš, tak to je pohoda. Ale to hodně je jezdí. Stejně nějaký atrakci, kterou dneska postavím, tak napište do komentářů. Jo, prostě napište do komentářů, jestli jste na nějaké atrakci byli. Otevřem to. Tady budou strašně rádi spíš. Spíš hodně naštvaní. Jo, he. Blablabla, tady mluví divně, tady no. Takhle, tady dám kytičky. Tak to trošku levituje, a to si toho nesubře nikdo. Doufám. Ale tady za to takhle dám kéře a další, aby to tady bylo hezký. Tak, a je to ještě tady nějak. Tak, postavím to tady hezky, aby pak vypadalo jako v zábavním parku. Tady to nedodělám jako trošku, protože vy určitě lidi potřebujete tady zábavu, aby jsme tady stavili parky, a ne aby jsme tady ozdobovali tady video. Právě skoro furt ozdobuju nějaký věci. Jako to, co jsem udělal, tady vrátím čas, tak a nemusím to odmazávat, tak nebyl. Jo, tvrdé, jo. Ne. Zvete, he? Tak prostě dám tohle, tak. To nejde. Tak už se to užívaj. Jo, už na to vyjde pár lidí. Tady zas fronta, co se tady děje? V dnešní době to tady je fakt frontový. Fakt jako tady fakt jako mají rád tohle. A tohle, tak jo, jako tady to nebráním. My si to užili, jo? Ale já se ptám, jako co to je, proč na to chodí nejvíc lidí. Jo, tady jsou takový ty vysoký stromy, co já nemám rád. Je to tady takový, chci mít teplý, studený. Kámo, když se přiběhnem 50 milionů lidí, tak já jako už fakt nevím, co tady mám udělat. Krásu, tady narváno, co to je? Kriste, co se děje? Halo. Jo, tady taky miliarda, Kriste. Na každý atrakci musí být strašně moc lidí. Co tady? No to je první, to jsem dělal. Strašně moc lidí. Hezky jako, ne? Halíte. Sami uznejte, jestli to hezky nebo ne. Já jako sám nevím. Promiňte lidi. To jsou já vím. Možná jsem to prodal, já nevím. Potřebuji jsem se zeptat, jak se tady dává oprava.
Čekaj, jo, já se tady omylem dal, jako, že to už nepotřeba jako jezdit, nebo já nevím. Jo, oni vystoupili. Je potřeba, aby se to nějak opravilo. Co to je? Nevím, ale... Tak, ale... Tak, já tady mám už. Tady. Exit, mám tady. Tak. Všechno dobrý, ale nevím teďka, co se budu dělat zase. Nevím, ale zase to... No, co to právě ty bude srandičky. Počkej, tak já to vymažu, bohužel. Nově tady bude nová atrakce a názvem zase tohle. Jo, China bude. A tohle dobrý, a to můžeme poslat, protože víme, jak to vypadá. A vyšli na to zpátky, pojďte. Jsme tady nalákali víc lidí v tomhle videu. No tady to. Tady jak s obchodama, že jo. Lidi se obchodujou. Hodně vesničanů tady. Ne, kecám, málo vesničanů, ale to je trošku jedno. Kam Pirát John Cena, kam... Oh my god, hele, ty určitě budou víc zábavu. Pište na tady to a budete víc 100krát větší zábavu, ježiši. Já tady to bych jako klidně šel. To vypadá hezky, jako fakt hezky. Já nevím, jestli se tohle líbí víc. Nechávám to na vás, jestli to hezky vypadá nebo ne. Napadne, jo. Že jsou takový... Jo, už si sedí. Jo. Hodně lidí chce sedět, málo lidí chce sedět, jako... Tady jsou fronty! Děje! Si každej! Počkej. Bám, zastavím čas. Namazarní klima, ale péčka, to je. Tak a dám sem hezky jaký ty prostě sedačky, jako co to je, tady milion lidí. Když sem čekejte a čekejte. Za to nemůžu, že tady narváno třeba 100 lidí. Já za to nemůžu. Co to je, tady jsou holuby. Holub z rosu, lítám po lidech. Ne, kecám. To jsou tak velý cesty, ale to můžu dávat sem. Kamo, tak. A sem. A teďka koše. Jo, dám tyhle, protože ty jsou nehezčí ještě. Ty jsou buřský. Koš buřský, nějaký planet korunka. Tak, a dám to vedle tady to, prostě, aby to tady bylo hezčí. A dám to tady i takhle utichovat dalších, protože jaký jsou krasáci lidi. Oblejte. Když to znáte, že jo, když po nějaký atrakce prostě máme špatně a potřebujete trošku na záchod. No, asi je, víte co. Tak já zastavím, teda pustím. Tady jsou fronty, co to je? Tady je. Minus tady jsou, ale já nevím, já jako... To je neorganizované. Tak pojď, mě zajímá, jak dopadnou ty lidi. A rychle jdou další, rychle. Počkej, když jsem ta kolona, jo, jde sem, utíkaj, co jsem musel štělit. Co to je, co se děje? Hello? Hele, jo, a chápu. Prodáme tenhle dům prostě. Dead. I'm dead. Vyprodáno. Počkej, já potřebuji nějaký víc. Ale to už tady není, šopa tady už není. Co bychom tady místo toho dali? A já už vím co. Lidi nenávidí nebo mají rádi
Už atrakce. A jaký? Jako jaký? Tak, dáme sem třeba dráčka. Co bychom se tam dali? Něco takového, co děti tak třeba nebezpečný. Dráček třeba. Dráček, to je úplně. Ty bude nějaký velký, ne? Ty gigantický, to jde právě sem, ne? Vyjde třeba sem. A stavíme. Jak to udělat další zisky, jo. Tak. Jo, a já jsem musím dát i koleje. Tady to, jo, tady budou takhle první. Takhle a takhle stavím nahoru a teďka bude se šup dolů. Já se trošku bojím, co to udělá s těma lidma, jo, ale žijou jeden den, teda cože, já jsem nechtěl říct jeden den, že žijou, co? A teďka dolů. Fest dolů bych to dal strašně rychle. A takhle do smyku, počkej, existují tady nějaký, jo, to je hezký. To je hezký, no. Jo, tak jo. To je hezký, hezký takový kostr. To se tady povedlo. Dole. Tak a tady dáme jako východ tady. A budou tady fakt asi velký fronty, ne? Na to zase. Takhle a tady, takhle. Jdu to zkusit já, jak to bude vypadat. A tak dám testing tady a jak si jako sedět tady. Ne, jako, že jsem koukat. To mě zajímá, co to udělá. Co to udělá s figurínama, to nevím. To vypadá jako z hororu, ale to je... Jo, fakt to vypadá jak z hororu, jak z panenky Chucky. Jo lidi, fakt to vypadá jak z panenky Chucky. Tady běží už. To je nějaký strašně pomalý, jako. No právě to má rozšťastit ty lidi. Teď to vypadá jako, že to je vlastně největší kravina, ale to není nejhorší kravina. Prostě bože. Nekecám. Tak uvidíme, co to udělá tady. Vypadá to teda fakt hnusně tady, ale uvidíme, jak se to bude líbit lidem. Jinak bych to vymazal a já bych sem třeba radši něco menšího. To je velký jak prase. Tady se vejde třeba 100 lidí, nevím co. A4, 6, 8, A4, 6, 8, 10, 12, no. A ty co ty teďka udělá s tím? Ne. Tak, tady. Co to udělá s těma lidma? Ještě veze, tady to bude takový pomalý, protože to veze nákaz, ale teďka už to je. No ty krásu. Ty krásu, to je rychle. Asi... To nebudu. Jak na tom jsou lidi? Na bličí. Já jsem to říkal, prostě amen, no. Ne, já nechci to, jo, jako by, zmenšil bych to. Hodně bych to zmenšil, hodně. Tak jako zmenšil bych to, to je jedno. To je jedno. Já odsud, jako od tady té, bych to nedělal takhle, že jo, ale já bych takhle označil, takhle tyhle kole tady nechci. Mám. A udělal bych si to podle sebe. Ne podle nějaký virální, protože
Co je tohle? Oh my god, ale to vypadá hezky, jako Jsme dolů, kam bych dal. Jako jsme nahoru, ne? Jsme nahoru, takhle, a teďka jako dolů. Protože to jede dolů. A tady to už bude zpomalovat, tady dám, aby se to už naklonilo rovně. Tak, rovně. Je, tady to takové, Nevím, jestli tohle tady na tím půjde, asi ne, nebo jo. Já tady dám zpomalovací brzdy, aby to prostě zpomalilo trošku ten vozejk, jako aby to zpomalilo spíš. Já se trošku bojím, jako, že to ty lidi prostě... Ale to je jedno. By tady prostě nebyly fáze jako protesty. Teda ty tady, že asi neexistovala taková. Takhle? Níž. Yes, jde to napojit hezky. Teď bych dal třeba zastavovací, aby to prostě stálo už. Tady další taky zastavovací už. Ne? Tak a uvidíme, jak to, jo, tady ještě dáme exit, no to se, takhle. A teďka jdem zkusit teda, jak to, co s tím se stane. Ještě tady nejsou figuriny, až teď. No a uvidíme, co to udělá s figurinama. Zatím jak odvádět, jedem. Jo, zase pomalu. Ale mě zajímá, co to udělá. Ale je hezký dráček, davačinský. China. Roblox tady, China, vole. China. To hezky jede, to je tak hezky propracovaný, hezky, ne? No to mě zajímá, co se s tím stane. Či to je poškrábaný. To je divný. To má takový skuvavky, co to je. Jako zatím to vypadá jako, že všetky jsou v pohodě, ale figuriny neví, že se čeká. Jo, tady se to ještě udělá, jako aby to bylo rovný. Nezlobte se. Já vím. A jedem se šupem dolů, co bude hodně extra. Jo, tady to ještě zpomaluje, dobrý, a teď už. Ne, to jde, Tak to dopadlo na poplití, no tak. Jak si aby fakt na to jako chodili ty lidi. Zastavím čas. A místo tady toho, co to je, jako, já bych to tady jako takhle nechal, ale jako, cože? Ne, nechal, jako zlý. Co to je? Ne. Je, tak, ne, je to asi, tak, Ne, tohle prostě musíme vymazat, tohle fakt jako, co to je. Tak. Vždycky tady uděláme, jako aby to fakt jako silo rychle. Ne, nechci tady na tu druhou kolej. Ale já chci tohle. Já bych, jako, aby to bylo rychlý, potřebujeme rychlost dolů. To ví asi každý začátečník tady potřebuje. A já bych tady udělal smyčku dolů, jako, že bych to udělal salto. To je prostě takový kruh. Jako nahoru, takhle, speriála. A ještě to bylo takové nahoru, jako. Asi už to udělal.
Tak já to takhle nechám a takhle to ještě dám. Co to je, ne, něco dolů, aby to vedlo, tady. Automatický play. Jo, takhle, ale já potřebuji, aby to bylo nějaký zpomalovací. Zpomalovací. Až do tady toho zpomalovacího. Jo, aha. Zpomalovací. Úplně nechci zpomalovací, sakra. Ne, to bude pak. No tak. Dole, ale vidíte, co se teďka se stane. Jak si to právě taky nevím, jak to udělá. No bohužel, no já jsem to celý vymazal. Nejlepší, nejhorší fail. Jestli čokoládu prošlo 3 týdny, ne. Tohle je nejhorší fail, prostě nejhorší. Vy postavíte něco a vymažete to. To je. A můžeme si třeba ukázat to a co to je. Jo, ptá se ta věc všichni, co to je. Jo, to je z druhé strany, to počkej. On mě chce takhle, aby to jezdilo, nebo... Já chci z druhé strany. Tak. Tak, kliknem, jo, ne. Jo, a to potřebuje zrychlovající. A pojď. Aport. Dobu, aby to teďka, aby to tady před... Jo, Ne. Tak. Tak. Jo, a teďka nevím. Právě to vůbec nevím jak. Právě tohle mám. Tak pro video tohle je ještě horší. Něco, co by ty lidi prostě... prostě wow. A ne, oni prostě... Je. Já bych to tady takhle udělal nahoru. Jako, že by to vedlo nahoru, že jo, to je prostě začátečnický. Já chci, aby to vedlo tady. A teďka by to bylo bez toho. Ne, jako. Ještě by nešlo, jako. No. A teďka by to bylo. A teďka se šoupnou. A to by byla fakt nějaká dobrá otačka. Tak, a pak teďka dolů. Jak? Co tady? Tak. Bych pak udělal třeba takhle zase takhle dolů. No a pak bych to takhle vedlo rovně, aby se to přestalo kymáce nebo něco. A pak bych to vedl takhle dolů a pak bych to nechal na AI. Tady to bude fakt OP, ale myslím si, že to ani nedá se. Že lidi... Potřebuji, aby to zpomalilo třeba, jo. Tohle kolej. Ne, to nespomalí. Já nevím. Ne. Aby to bylo trošku kratší, to je jedno. Tak to necháme dole a... Tak, uká. Kaž se. Jo, takhle lidi a jen se spustit čas. Až teď. Počkej tak. Ne. To je jedno. Tak.
Tak zkusím. Dám kameru. Se ti to jako hodně pomalu, jako hodně strašně pomalu, ale jako fakt jako hodně pomalu. Jako fakt brutálně pomalu. Jako ne tak pomalu. Tak. To je taková doba, jako co to je, ale taky to je jako, jestli to bude vzít za super, no, málo hodnocení, jako. Až to budou na tom blít. Tak možná, už je to jedno, ale je to ještě bude pohodě, že jo. To nevím, jestli vyjede. No nevím. Jo, jede to strašně. No. Ty kráso, no. Furt to radí to, co oni chcou. To je problém tady, jinak by tady žádný by nebyl. Ani takhle podsud, abych tady dal takhle podsud, bych vzal koleje. Jo, a... Počkej, co? Počkej, co? Počkej, jsem viděl, že jsem stavil koleje. To už jede. Hej, stop. Jo, jako, aby to pak, jo. Jo, to furt je rovný. Tam. Už nejde víc? Tak a teďka, že by to zatáčelo dolů tady a teďka zas dolů. A teďka by to zas čo nahoru, ne, takhle, ne, tady takhle, my god. To bylo strašně rychlý, že jo, pak dolů. Bych to nechal, jo. Teď to, aby to přivedlo, že jo. Na druhou stranu bych to zase otočil tak. Tak, halo. Tak. Teďka to udělám takhle nějak. No, tak. Strašně moc pomalý, jako bude to hrozně divný, ale... Já nechci do vejšek, strašně rychle, já prostě. Je, tak to je jedno, ale... Ne, to. A já nechci takové extrémní zase. Takhle lidi, aby na to šlo. Takhle a teďka to už jak napojede. Takhle a dolů. Takhle. A nevím, si nahoru furt. A vám. Tak. Teď je spalovací dona. A uvidíme, co to udělá. Jo. Co to je?
Co to bude, no? Teďka nebudu mluvit, jo, promiňte, Dona. Teďka nebudu mluvit a jo, takhle. Jo, ale počkejte. Takhle a. To bylo další, to jak vím, jestli pak. Testing a pojď. Abort. A udělám teďka písničku. Lidi, zase to bylo špatně, takže další sérii to jak vyřešíme, ale zatím po této sérii udělám, že tady bude, že se fakt tady natáčí video, tak tady bude to. Tady nic radši nechci. Je to malý, pohodlný, nevím, kolik tady bude lidí, takže to udělám třeba strašně dlouhý. Delta. A dá se otevřít. Už jsou dvou lidí nějaký dá. No právě, to jsem si vyslal. Jsem nikdo nepojde. Už jsou dvou lidí, no výborně. Jako zarostlý, ale to je jedno. Takhle a to stačí dneska, abyste aspoň věděli, že fakt děkuji za 100 nebo 200, nevím teďka, 246, jo 246 něco určitě. Zakoukám každý den na svůj kanál. Takže fakt děkuji a vidíme se další video. Že jo, pánové. Tak a tady takhle ještě dostavím, promiňte. Mně se líbí prostě bambus, ten je hezčí. Tak a uvidíme se další videu. Třeba tady tím týmem, s tady tou holkou, že jo. Takže čau.